strom. Na tom stromě 12 větví. Na každé větvi po 4 hnízdech, v každém hnízdě po 7 vejcích. Co je to? Ano, správně. Těch 12 větví, to je jako 12 měsíců. Ano. Každý měsíc má 4 týdny. Každý týden má 7 dní. A to všechno dohromady je rok. Ano. A my si dnes tady budeme zpívat písničky od ledna do prosince. Ale písničky, které dobře znáte, tak si je zaspíváte s námi teď. Kočka mezi bílou bez oknem.